český versus anglický YouTube. Pro mě v mojí hlavě v posledních pár letech. Zkusím to nějak objasnit. Výhody a nevýhody. Takže dobrý den, dámy a pánové. Dneska rozjíždím takovej malý experiment, o kterém jsem přemýšlel už tak posledních 5-6 let. A konečně jsem se do toho dokopal, konečně jsem se odvážil. A dámy a pánové, je mi ctí vám oznámit, že dneska je den, kdy já vydávám svoje první video na YouTube, který je kompletně v angličtině. Což znamená, že tam mluvím anglicky. První vaše otázka hnedka asi bude Ondvaku, ale ty se na nás chceš vykašlat na tenhle ten úžasný český kanál Onden Ondvak. Ne, nebojte se, vůbec nijak to na tomhle channelu nebude znát. Tohle video dokonce ani nebudu vydávat na tomhle channelu. A druhá otázka může být Ondvaku, co je tohle za video? Je to velmi jednoduchý. Když jsem začal vymýšlet svoji novou sérii tutoriálů na DaVinci Resolve, řekl jsem si, tyjo, tohle je věc, kterou by možná nebylo úplně špatný udělat v angličtině. Nicméně, český versus anglický YouTube. Pro mě v mojí hlavě v posledních pár letech. Zkusím to nějak objasnit. Výhody a nevýhody. Moje největší výhoda na českém YouTube podle mě je, že se svým skillem a se svojí kvalitou tady můžu dost jako pozitivně vyčuhovat a myslím si, že když se kouknu na všechny české tutoriály, tak si z toho dokážu pozbírat ty nejlepší střípky a udělat zkrátka třeba tutoriál nebo udělat nějaký travel video, který bude opravdu jako minimálně třeba v top 10 ve své kategorii. V Česku. To je něco, co na celosvětový úrovni podle mě bohužel ještě nedokážu. Chtěl bych se na tu úroveň samozřejmě dostat a pracuju pro to. Ale to je podle mě moje výhoda na českém rybníčku. Jo? Dokážu podle mě udělat videa, které jako kvalitou jsou tady nadprůměrný minimálně. Spousta z vás to taky říká, já si v tomhle opravdu věřím. A to je teda ta největší výhoda. Ta se ale úplně třeba nepřesouvá, jak jste si možná mohli všimnout do toho, kolik lidí na videa kouká, kolik lidí odebírá tehle channel a tak dále. Za to může mnoho faktorů, nemyslím si, že by na mě byl YouTube nějak zlej. Je to díky tomu, že dělám mnoho jako druhů obsahu, je to díky tomu, že nedělám tak šokující a efektivní clickbait, jako dělají některý jiní tvůrci. A prostě v posledním roce jsem třeba dělal videa dost na random, neměl jsem na ně tolik času. To bych chtěl tenhle rok změnit, jak už jsem říkal. Nicméně v zahraničí vůbec nevím, jak tohle funguje, protože jsem to nikdy neskusil. A vlastně dneska chci poprvé zkusit, co se jako vážně stane, když nahraju video v angličtině a dám ho na svůj nějaký random druhý channel, na svůj channel Ondvak. Můžete stejně dát subscribe, abyste věděli, co to je za video a sledovali jste to, já vám to teda dneska řeknu. Ale vůbec jsem, vždycky jsem jako jenom teoretizoval, no to je moc velká konkurence, víš, jako v Americe stovky lidí dělají ty věci líp než ty, nikdy se jako neprosadíš na mezinárodní úrovni. Ale teď jsem si vlastně uvědomil, jak je vlastně hloupý nebo divný tohle říct bez toho, aniž by to člověk zkoušel. A v poslední době jsem se stal člověkem, který rád zkouší nové věci. A tak jsem si řekl, jaká je jako nejmíň bolestný způsob, abych utopil na tom co nejmíň času, co nejmíň zdrojů. Jak prostě zkusit ty anglický videa a myslím si, že jsem na to přišel. Přišel jsem na to, protože ta série, co dělám ohledně DaVinci Resolve, tak jsem si řekl, že budu ty videa dělat v první řadě v češtině, ale pak to hotový video vezmu a prostě ho jenom předabuju do angličtiny. Musel jsem samozřejmě uspůsobit ten styl toho videa přesně tomuhle, což znamená, že můžete si všimnout, že v tom prvním tutoriálu jste neviděli nikde můj obličej, abych nemusel přenahrávat žádný vizuály a mohl jsem prostě jenom vyměnit ten voiceover a chci to takhle udržet. Myslím si, že ta webka by tam byla jako zbytečná, ta je dobrá na nějaký reakce, na nějaký šokující videa, na nějaký hry, na nějaký osobní věci. Myslím si, že v tutoriálu nepotřebujete vidět obličej toho člověka, který dělá ten tutoriál, protože to není žádná přidaná hodnota. Dejte mi vidět opět do komentářů, co si třeba myslíte o tomhle. Já si myslím, že to prostě není třeba. Čili dneska ve 14.00, to jest před hodinou, tohleto video vydávám hodinu po tom, co jsem vydal video, o kterém teď mluvím, jestli to dává smysl. Před hodinou jsem na svém channelu Ondvak vydal video, který je téměř stejný jako to video, co jsem viděl v neděli tady, čili jak si stáhnout DaVinci Resolve a jak ho nainstalovat, jak sehnat hudbu a zvukové efekty. Doporučuju, spoustě z vás se video líbilo, jestli chcete začít s videem. Já jsem tohle video vzal a předaboval jsem ho do angličtiny. Jenom jsem vyměnil ten voiceover, musel jsem samozřejmě přepsat nějaký titulky do angličtiny, aby to dávalo smysl, předělat náhledový obrázek, ale to jsou všechno věci, které udělám jednou, kromě toho dubbingu, a pak je můžu aplikovat na těch 6 dalších videí. Takže tohle video, který mi trvalo udělat
neberu teďka research a neberu nějaký koncept, beru prostě čistě jenom to řemeslo. To video, které mi trvalo udělat třeba, já nevím, 4, 5, 6 hodin, tak za další hodinu nebo dvě ho dokážu předabovat do angličtiny, mám úplně nový video a s tímhle videem můžu vyzkoušet, jak se mi bude dařit na tom mezinárodním měřítku. Vůbec nevím, co mě čeká, ale jsem jako hrozně zvědavej, jestli se na to lidi budou koukat, jestli se na to lidi nebudou koukat, jestli mi budou psát lidi nějaký komentáře v angličtině. Vůbec netuším a jsem hodně zvědavej. Takže jestli byste chtěli tohle video vyboostit a trošku mě pomoct, tak si můžete na něho určitě kliknout tady buď to v kartě na konci videa. A pokud vás zajímá třeba, jak je na to moje angličtina, tak se na to video můžete kouknout. Myslím, že moje angličtina není úplně zlá, ale samozřejmě tohle mi extrémně pomůže se v té angličtině zlepšit, když budu prostě mluvit a mluvit a překládat, tak je to pro mě samotného i jako velmi zajímavá činnost prostě vzít svoje video, přeložit ho do angličtiny. Mohli jste vidět, že jsem nějaký ze svých nejpopulárnějších videí natitulkoval do angličtiny, abych se přiznal osobně, to úplně nefungovalo, protože když se člověk, který mluví anglicky nebo prostě je zvyklý koukat na anglické YouTube, tak se úplně nechce koukat na nějakýho Čecha, co tam prostě 30 minut mele jako česky a číst se anglický titulky. Myslím si, že to funguje třeba u filmů, ale myslím si, že na YouTube tohle zatím úplně nefunguje. Kdyby to byl nějaký fakt populární channel španělský a byl by přetitulkovaný do angličtiny, bylo by to fakt užitečný, možná si myslím, že by to fungovalo, ale pro mě zatím nic moc. Ale byl to zase jenom experiment, to, že Finsko, nebo Best Moments, nebo Mimo dosah, všechny jsou přetitulkovaný do angličtiny, tak já jsem se s tím bavil, jako mě to bavilo a myslím, že jsem se tím zlepšil i ten jazyk samotný. Další výhoda videí v angličtině, podle mě, nebo teda fakticky je i to, že videa v angličtině mají jako neskutečně mnohonásobnější potenciál vydělávat peníze. Peníze na českém YouTube jsou takový hrozně velký tabu, nikdo vám nechce říct, kolik vydělává, všichni jako, jo, jako pohybuje se to někde zhruba tady, mně to přijde úplně zbytečný, já jsem si dost dlouho myslel a šuškala se taková jako babská povídačka, že YouTubeři mají zakázaný říkat svým fanouškům, kolik vydělávají. Není to tak, co já vím, tak to tak není a narazil jsem na spoustu zahraničních YouTuberů, který otevřeně mluví o svých příjmech a mi to přijde neskutečně zajímavý a jako upřímný od nich a chtěl bych se tímhle směrem taky jako vydat a říct vám něco o tom, co si vlastně člověk může představit pod tím, jako jak YouTuber vydělává, jo. Dělal jsem i přednášku minulý rok na jaře o tom, jak si vydělat peníze hraním her a tak dále. A abych to tak jako načal tady, tak za nějaký video, který udělám v češtině, mám průměrně 1 dolar, to je nějakých 23 korun, za 1000 shlédnutí. A to je jako často ještě dost, protože spousta lidí používá adblock a tak dále. 1 dolar. Za to samý video, kdybych udělal v angličtině, tak bych mohl počítat zhruba z 10 až třeba 40 nebo 50 dolarama. To je 10 až 50 násobek výdělku. Jo. Když si vezmeme, že mám třeba 100 000 views měsíčně, já z toho mám takový malý příjemný kapesný tady v Česku, ale za 100 000 views v Americe bych mohl vydělávat klidně 100 000 korun. 100 000 korun měsíčně už je jako docela něco, s čím se člověk uživí velmi pohodlně a to je malej channel. To je fakt jako 32 000 odběratelů, podle mě malej channel. Takže i v tomhle je ta síla angličtiny, já samozřejmě tohle nedělám jako kvůli penězům, ale je to hodně zajímavý a proč to takhle je, protože lidi, kteří v Česku si chtějí umisťovat reklamy na YouTube, zdaleka nejsou ochotní platit za to tolik a asi ani ta návratnost z těch reklam nebude tak vysoká, což znamená, že když si nějaký, já nevím, Epidemic Sound nebo Artlist.io, který já jsem o nich mluvil v minulém videu, udělají YouTubeovou reklamu v Čechách, tak prostě vydělají z toho na těch proklicích a na těch objednávkách jako prokazatelně míň. Takže je to zajímavý jako z mnoha hledisek. A i v tomhle si myslím, že ta angličtina by mohla být zajímavá. Nečekám, že mi začnou moje anglický videa vydělávat najednou nějaký mailand, ale zajímá mě, jaký to bude a chci to zkusit. Já osobně mám angličtinu šíleně rád. 90% obsahu, který konzumuju, ať jde o filmy, o videa, o články, o knížky, tak konzumuju v angličtině a je to pro mě jako jazyk, který mám šíleně rád. Myslím si, že to je jeden z mých nejužitečnějších skillů, jeden z mých nejužitečnějších jako nástrojů, co mám, že si myslím, že umím velmi dobře anglicky a tak to chci zkusit zužitkovat i na tom YouTube, ale
Nechci samozřejmě kanál On Den On Dvak předělat do angličtiny. Nechci ani přestat dělat videa sem na téhle channel v češtině. Prostě baví mě to víc, myslím si, že čeština je v mnoha ohledech třeba zase zajímavější. A jak říkám, moje velká konkurenční výhoda, která se teda zatím tolik neprojevuje, kromě vašich skvělých komentářů, na českým rybníčku je to, že prostě ta kvalita je tady podle mě nadprůměrná. Dejte mi vědět, co si myslíte o tomhle konceptu, o mých myšlenkách. Je to takový netradiční video, zase kecací po dlouhý době, který asi jen tak obyčejně sestříhám, ale myslím si, že je důležitý a myslím si, že je rozhodně zajímavý. A určitě se mrkněte na moje první anglický video. Dejte mi vědět, jak si myslíte, že je na tom moje angličtina. Dejte mi vědět, jestli vy raději koukáte na videa v angličtině nebo v češtině, když se koukáte na On Den On Vak. Je to kvůli tomu, že nedokážete vlastně konzumovat lepší content v angličtině? Nebo je to kvůli tomu, že si myslíte, že i přesto, že rozumíte anglicky a můžete si vybírat z videí po celém světě, takže On Den On Vak má v tom svoje místo a i jako český channel ta kvalita je dobrá v tom mezinárodním měřítku. Prostě víte, co myslím. Jestli jste tady kvůli tomu, že mi rozumíte, protože mluvím česky, anebo jestli jste tady kvůli tomu, jak ty videa vám přijdou dobrý, nehledě na tom, jestli jsou česky nebo jestli jsou anglicky. Jestli tohle video bylo moc složitý nebo filozofický, tak se moc omlouvám. Ale jak říkám, já rád experimentuju, tohle rok chci určitě experimentovat, což neznamená, že chci dělat věci na random, chci to mít hodně promyšlený, ale myslím si, že na experimente je tady v tuhle chvíli místo. A jsem zvědavý, jak si tahle série z DaVinci Resolve povede. Myslím si, že v češtině si může víc velmi dobře, protože moje video o OBS Studio má už skoro 100 000 views, já jsem si tohle všiml a je to jeden z důvodů, proč dělám sérii o DaVinci Resolve. Myslím si, že to bude pecka. Doufám, že se těšíte na neděli, když vyjde druhý video už o střihu, který snad udělám dneska nebo zítra. A na příští týden já budu sice na dovče, ale zkusím pro vás předtočit jedno velmi zajímavý další video. Děkuji vám moc krát za všechnu podporu, myslím si, že rok 2020 zatím je extrémně úspěšný a školu mám za sebou, o tom si taky pokecáme, fakt mám velkou radost a dávám do té tvorby teďka všechno. Každý den, když usínám, tak mi do hlavy skáče milion nápadů o tom, co bych mohl udělat za další videa, jak to zlepšit, jak tohle to a často prostě vezmu telefon a otevřu si nějaký dokument, kde mám nějaký scénář a jdu tam něco připsat nebo dopsat. Fakt jako si říkám někdy, že bych si od toho až potřeboval odpočinout. A na druhou stranu mě to extrémně baví. Baví mě vytvářet nové věci, přemýšlet o tom. Je to skvělý. Děkuji vám ještě jednou za podporu. Koukněte se na moje anglické video. Napište mi pod něj třeba v angličtině komentář. A já se hrozně těším, až to vyjde všechno. Tak jo, děkuji vám ještě jednou. Už asi po 50. Nevím, jak to ukončit totiž prostě. Tohle video, jako učte se anglicky, je to dobrý. Mluvil jsem o tom ve svém podcastu. Angličtina je skvělá. Čeština ale taky, takže čekejte další mocný videa. A pro tento informační, filozofický koutek, únorový, ušus?